A já jsem Maki a vítám se u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus! Je, yeah. Super, mám věci, je. Yeah. To já to nechci. Nevadí. Já mám taky věci. Cobblestone, teda cobblestone. Chceš uhlí? Jedu. dneska máme v plánu s Vendou, ty jsi to uhlí jako vyhodil. Teď ho budeš potřebovat. No vidíš, že to dá. Dneska máme s Vendou samozřejmě v plánu, stojíme tady, protože jsme si řekli, že tady budeme dělat tu naší jakoby základnu v uvozovkách s velkýma uvozovkama na ten vesmír. Jo. A dneska se na to nějak jakoby přichystáme a tak, ale nevím, co chceme dělat. No, jednoduše, když se koukneš do těch questů. Jo, no. Tak tam máme jako spoustu různých strojů, kterých máme vytvořit právě proto, aby jsme teda mohli teda letět do vesmíru. No jasný. S tím, že všechny ty stroje nejspíš asi budeme stavět i tady, na tomto místě, kde jsme Makietkom teda říkala, že tady na tomto místě bychom mohli teda udělat nějakou tu fozovkách základnu. Ano. A... co to je? Takže tohle to asi budeme dneska jako hlavně dělat, jakože dělat, jo? Co jsi to udělala? Já mám nějaký hammer. Jack hammer. Pustý. No, a neníš to tady. Kope fakt hodně rychle. Nebo já ti tam udělám zase podlahu. Ale naby. No a takže ho tady dneska budeme dělat a hlavně si potom možná už si pomalu začneme i stavět možná raketu. Já ti Maki řeknu, jak se staví raketa tady v tomto modu. Dobře. Jednoduše, to co tam postavíš si z bloku, tak to máš. Aha. Takže si budeš moct udělat svou vlastní raketu, ale musíš dát pozor na to, že každý blok má nějakou určitou váhu. Jo. Takže čím méně bloků, tím menší váha a tím méně paliva spotřebuješ. Takže jeden blok mi bude stačit? Dva bloky, abychom tam mohli aspoň sedět. Počkat, my jako poletíme spolu. No. Fuj. Ale no tak. Ok, mám ti jít pomoct vzít nějaký věci, nebo co chceš na to jako používat, nebo tak? Já se to tam trošičku už dole jakože předpřipravil, ty no. Craftingy, protože fakt jako jsem říkal, tohoto bychom dělali ve videích strašně dlouho, tyhle ty craftingy. Takže to tam dole máme už přímo připravený v čestkách, rozřazený, co přesně no. Na jaký určitý crafting no. Potřebujem. A takže mi vlastně můžeš pomoct jako s craftěním. Jo, už jsem tady. Jinak jo. Lidi, tohle jsem hezky prodloužila. Všimla jsi, že ti tady zmizela prostě kus bloku? Celkem jo. Celkem jo, kdybych ti to neřekla, tak to nevíš co. No, nevím. No. Taková okay. Klasika prostě, no. Máš někde připravený jako v česce věci, nebo tak? No, tamhle. Tady v těhletý velký. V těhletý velký, no. Když se na to koukneš, tak vidíš, jak to máš přesně blízký, jako máš 3x3. Jo, takhle. Jo? Mm. Takže vlastně od leva to ber, a jinak dole, jak vidíš tam, jak tam jsou ty dva bloky a tam a mezera. No. Tak to je jeden crafting, že máš jen takhle mít ty dva bloky. Jo, dobře. Taky celkem jako zajímavý. Fakt je to takhle předpřipravený, prostě jsem říkal, hele, nebudem to řešit, bude to jednoduchý, jenom to prostě čapneš a kraftíš. Dobře. Takže, Maki, můžeš to čapnout a kraftit. Ano. Dobře. Takže můžeš to tam hezky udělat, mezi tím já si udělám ještě místo v inventáři a už ti to Maki pomoct. No, já bych taky potřebovala místo v inventáři. To jako a, nemáš? No, moc nemám. Cože? Ty a nemáš? No já jsem stavěla. Dobře. Jo, já už mám místo. Já to jdu udělat. Tak, takže ty jsi vzala tohleto teda, jo? Jo, to první. Tak já si taky zbavím nějakých bloků. Dobře. Tohle. Tohle má kyt. Taky nechce, ale musí to mít. Vlastně nemusí, ono to patří sem. Debil. Srovnáme, pak nepotřebuju tohle, to dám k tomuhle tomu. A ještě tohle toho se zbavíme. Tak jo. Já mám stroj, jmenuje se to krystalizér. Jo. Až na to, že to je teda basic infrastrukture 3, jo. Což je celkem zajímavý, že já jsem vytvořil jednu věc, která je až za dlouho, jo. Jo, to nevadí. Nevadí. Tak co jsi vytvořila ty? Tvořím. Vy jste právě tvořila. Ono se ti nic nestalo s tím. Jak nestalo? No tady, nevím, máš tady nějaký špatný crafting. Co tam máš?
Já ti to dám zpátky do té čestky. Dej to tam zpátky. Teďka nevím, jak tohle patřilo. Ježišmarjo. Ne, vím. Vím, v klidu, takhle to patřilo. No. Vidíš v té čestce? No. Tak tohle to mi nešlo vykraftit. To je divný. Já to dělal všechno podle toho, tak jak to má být. To nevadí, pak na to přijdeme, až to otevřem. To je tohleto. No, tady na to třeba úplně totálně koukám a má to takhle být. No, tak na to přijdeme. Já vím, možná. Jo, já tam dispenser, on tam má být dropper. Aha, tak tady někdo neudělal, teda to Vašek udělal chybu. Takže, takže Markétka za to nemůže, že je lítko. Může. Nemůže. Co? Beru teda ten poslední stroj a ještě ten crafting. A už to bude mít všechno? Ne. Teda vůbec tyhle ty stroje neznám, nebo vůbec si nepamatuju, že bys měl. No s i pro mě je to nový mod. Že je to nové. A ještě teda tohle dáme do sebe, jo. Pustý. Já si zatím vezmu teda questíky. Tam dostávat takovýhle čestky, ty jsou dobrý, jenom coiny, ježiš, nemůžem dostávat něco lepšího. Ne. Ty hnusnej šmera, co to je zase? Repelent jsem dostala. Bude fungovat. Jau, nech toho. Aha, tak to je jenom dekorace. To je jenom dekorace. No tak to je na houby repelent. Já jen přemýšlím, co to tam bylo to poslední. Jak se to vlastně dělá, nebo co to sakra je? To je to přesně to, co mi nešlo. Ne, to, jo, no jasně. Restaurant je takhle, aha, jasně. Tak jo, ty věci poslední tam seberu. Jsem si jenom říkal, že mi tam něco právě chybělo. Jo tak. Tady už je oblečení, hustý. No, to, a úplně taky tak totálně jiný. A jo. Ale na to oblečení jsem se teda jakoby nepřipravoval, protože to jo, jsem tak říkal... to není těžký, tam potřebuješ ironový pláty, ironový rody a vlnu. Vlnu? Aha, hodně vlny, tak já si budu dělat nůžky. Tak, mám i tohleto. Nebo tady by měly možná být nějaký. Jo, jsou. Já jdu Vendo stříhat, nebo zkusím někdy najít ovce a nemusí to být šedivá, doufám. No. Ne, podle mě snad jakákoliv barvanou. No, tak jdem někde najít ovce, typu, že byly tam tím směrem, anebo tady byly kousek žlutý kyklopové, tak odtamtud ti vezmem. Jinak pokud máš tady ty stroje, tak je tam dej na to místo, kam jsme to tady říkali, jo? Dobře, tak já to tady rozseju a ty si to pak nějak poskládáš? No, pokusím se o to, ono to bude celkem docela dost složitý, protože je jako co já tady na to koukám, tak spoustu těch věcí, co tady vlastně jsme vycraftili, tak mě, nevím proč, no. Přijde, že skoro vlastně ani nepotřebujeme, jo. No. Takže jsme vlastně tak nějak dělali jako zbytečně. Tak, okay. Doufám, že to nebude jako tady zbytečný. Tady je můj domeček, lidi. Ale teďko tady máme ještě další věci udělat, tam jako bychom udělali jako nějakou určitou část. Aha. Další věc, co teďko můžeme udělat, tak je solární panel ještě. Ten solární panel jsem tam nedával, protože je úplně totálně jednoduchý, stačí na to 3 goldové pláty, glowstone a redstone, jo. Takže já to jdu rovnou udělat. Jo, na něm jsem našla jenom krávu. Dobře. To se nám nelíbí, že... Hele, tady máme tyhle ty dveře, do toho se jednou taky podíváme snad. No, na to bychom se chtěli pojet asi tak nějak jako plus minus naposled, no. Ovce! Protože když se ztratíte v těch dimenzionálních dveřích, tak jste totálně v řiti. No, pak nevíme totiž, jak bychom se vrátili. No, takže takhle bychom to jako udělali nakonec, že bychom asi někam zašli a už to vidím, že se odtamtud nedostaneme a... Tada! Za to, hele, další kyklop, tyjo, my tady máme okolo sebe samý kyklopy. Tak je můžeš zabít. Nechci. Ne, ty vega, já tam fakt musím, tam jsou fakt ovce. 4. No dobře, no, tak to někdo zkusíme vlíst. A hup. Tak si tam prokopem. Maky se s tím nebude. Jak to říct, srať? Ano. Takže Maky si jde pro tu vlnu a hned se za tebou Vendo vrátím. Pojď, když tam zůstane. Co? Co? Budu dělat, že jsi to neříkal. Nebo takhle, že jsem to neslyšela. Ježišmarja, co to má na hlavě? Co? Ovce má takhle přivázaný okolo hlavě 2 takhle malý květináče a v tom kaktusy. No vidíš?
Kaktus. Květináč. No, je to divný. Jsem říkal, že má kaktus. No, udělal jsem solární panel. No. Který mám teda v ruce, ale nesplnil se mi quest. Aha. Tak mi to jako vysvětli, sakra. A nepotřebuješ třeba dva? Ne. Píše mi, že to je jeden, ale mám ho v ruce. Tak nevím, nechápu to, tak já ho zkusím ještě zničit a ještě ho vezmu. Aha. Ne, taky se to nepřičetlo. Tak to je divný. Ale tak já tady chvilku asi budu, abych sebrala tý vlny co nejvíc, abych se sem pak už nemusela vracet. To je ale kyklop. A vidíte, je zajímavý, že to nemá tu svoji baňku. Já ještě tady budu dělat ty zbytkový nějaký stroje, protože já jsem tam další za Tomaky ještě jednu čestku, víš? Jo. Což jsem ti asi zapomněl zmínit. Jo, to jsi mi neřekl. Mohly by se ty ovce už nažerat, aby mohly zase mít vlnu? No. Maky to jim tak jen tak jako nemůžeš říct, že jako žer. Žer, ale jo, slimáky. Tohle to už jí. Už se ti to obnoví. Jako moc tý vlny nemám, mám 13 a 4. Ha, černá se obnovila. Ha, udělal jsem elektrolyzér. Ano. Nemám ještě tady nějakou ovci, tady byla jedna zaseklá, že jo? Teda aspoň tak, jo, vypadala chudinka, asi bysme jí mohli zachránit lidi. Mohla bys. Budu zachránce ovcí. Ne? Jo, můžeš, v pohodě. Že jo? No už, holčičko, už můžeš nahoru. Tak ne, já ti to rozšířím. Na jednom bloku bych taky žít nechtěla. Tak, a mám nahoru ještě chemický reaktor. No. No a teďko mi řekni, no ani jeden, aha, tak ani ten elektrolyzér a ani ten chemický reaktor se mi nepřičetl. No tak mně přijde, že trošičku to mám nějaký asi bugnutý. I když teda chemický reaktor se mi tady před chvilkou ukázal, že jsem měl splněnej, tak nevím. Já vím možná proč, protože nemáme Basic Infrastructure 5, ten quest. Tam máme mít udělat teda celý ten suit. No jasný, tam musíš mít helmu no, a tak. A to právě to potřebuju tu vlnu. Možná kvůli tomu se nám to jakoby v vozovkách nepřičetlo. No 100% ne. Nevadí. Máme tohleto a já udělám teda ještě launchpad a structure tower, což je launchpad potřebujeme kvůli tomu, aby jsme teda měli odkud jako odletět. Takže já ho normálně teďka tady byly ty, já jsem říct vlkodlaci. Ale myslela jsem upíři a začali tady vysávat chudinku jednu ovci. Chudinka ovce? Jo, Maky zachránila. Okay, osmírat, tak jo, mám to dohromady 26 vlny, bude ti to stačit? No jako snad jo, to musíš vědět ty, ne? Jak to mám vědět? Počkej, jak si to spočítáme lidi. Tady potřebujeme 6 vlny. Tady 8. Tady 11 a tady 17. Mám na jednoho, pro jednoho, to bude stačit? Snad jo. Zatím pro zatím jo, když tak uděláme, uděláme zbytek příště, nebo než vlastně poletíme, já asi jsem si zničila to obilí, ale už za tebou Vendo jedu, takže uděláme hezký oblek. OK. Já už to mám taky připravený ty věci, takže já už jen čekám a můžeš to jít kraftit. Tady máš ještě na to různý věci tady vzadu. Jo. Jo, kdyby náhodou si na to něco prostě potřebovala, tak si můžeš udělat. A já ti můžu s něčím pomoct, co chceš, abych udělal? Mám dělat boty třeba, nebo... No zrovna to nejjednodušší. Budu potřebovat glass painting. Kolik? 6. Jeden. Kecám, jeden. Jeden, dobře, mám. Jeden. Pak nějaký liquid fuel tank na ten chestplate. Koukni se na ten chestplate. Tady máš to. Jinak zbytek udělám s tím letím. Jo, fuel tank, to je v pohodě. Steel pláty a steel rody, ty tady máme. Akad ty steel pláty mi musíš dát, ty jsi mi je ukradla. Aha. I ty steel rody. Jak se kraftějí ty boty? Takhle. Iron pláty máš? Jo, mám. Tak jo. Ne, steel pláty mám. Já ti dám ironový, hele, raz, dva. A proč tam byly steelový? Koukej, raz, dva. Tady máš ironový. A člověk si tam chce něco vytvořit a musí čekat, než budou jít věci. Ale i tak to nejde. Musí to jít. Nejde to. Maky, no co tam děláš blbě? Nedělám. Ty tam dáváš iron rod? Jo.
Ne, dáváš steel rod na 100%. Ty vogo, proč to máš steelový věci? To nechci no, to jsem nedával tobě, to jsem dával jako, že kdybys to náhodou potřebovala. No ale to nepotřebuju. No to mě nezajímá. No mě to taky nezajímá. Tady mám ground crafták, pojď sem, já ti udělám iron rod. To tady je máš. Jako, to máš, máš ironový. To máš být jako připravený. Tak to jsou takové jednoduché věci, prosím tě, dáš jenom tři irony takhle za sebou, máš to. No to sice jo, ale tak když už máš být připravený, tak jsi připravený, ne? A ne úplný houby, že tam nic nebude. Ne. Tím pádem potřebuji zase ironový rody, ironový pláty. Tak pláty máš na 100% tady u ironu. Nemáš. No. Tak já tady máš ironový pláty a tady máš... Počkej, ironový pláty máš tady. A rody ti udělám. Už mám i masku. Ukaž, jak vypadá. Takový kyklop trochu to vypadá. Jako doslova kyklop. A doslova vypadám jako já kyklop? Ne, to už ne, ale jak to máš daný v tom, jakoby, jo, to, v inventáři. To vypadá divně. Tak už máme i kalhoty a už tam teda chybí ten chestplate. A to potřebujeme to liquid fuel tank a nějakou tu vrtuli, steel fan. Steel rod a tam potřebuješ ty steel pláty. Ty já mám, takže steel pláty, tady máš třeba polovinu. Je, kuře. Kuře? Jo. Jsem dostala. Stalo, já jsem to vyhodil, jo, ten a ještě ty rody steelový máš, je? Jo, tady. Pecka, takže steel fan už máme a tam bylo ještě... Liquid, to potřebujeme steel, jo, to je taky jednoduchý. No a pak ta vlna, no. Jakoby tohle to bude mít předpřipravený aspoň toho pro toho je, jednoho. Já jsem to dala obráceně. A do příště třeba až potom poletíme, tak to si to připravíme i pro toho druhého, že jo? Jo, přesně. Tak ne, fakt tam jsou stýlový. Je. Maky, dobrý, mám to. Super. Počkej, ještě ne, ještě potřebuju ty věci. Takhle to bylo. A já si to nepamatuju. Ne. Jo, vlna, takhle a tři, okej. Okay. Hele, stává se, jo. Ne, to má být tady. Jaj. Ne, tady. Ne, ironový. A vlna. Jo, mám to. Endo, oblíkni si to. Tady to máš. Dobře. O, jenom se splnilo spousta questů. Takže, tohle a kalhoty. No, vypadá to celkem jako bílej, no. Hned se kouknu. A dokonce mi to ukazuje, Ježiši, kolik mám... Ježiši Maria, ty jak? Vypadáš jak sněžní muž. A hlavně mi to ukazuje, kolik mám i kyslíků. Jo. Nově. Aha. Pustý. Celkem zajímavý. Vypadá to celkem vtipně. Hele, co jsem to dostala? Zajímavý meč. Jako moc nemá jako velký damage, ale... Nevadí. Zní zajímavě a pak mám tohle. Jsi to zničil, to jsi měl nechat narůst. A ještě něco jsem dostala, ale to už jsem neviděla. To je jedno, jo tohle. To máš za kladivo? Já nevím. Hammer, tyjo, ale celkem má 14 damage. Quake hammer. Počkej. Čím jak se zvětšuje? Pustý. To držím pravý tlačítko, že ti ho můžu zvětšovat. Ty krásoustý, třiskni do mě. No, 10 damage jsem ti dal. Tak mi to dej zpátky. Ne. Jo. Počkej. Ne, tak nevím. Tam bylo něco, že držet, jakože máš takhle tohoto udělat a že ti bude dát větší damage, no nevím. Okay. No. Tohle bychom teda měli hotový, teďko bychom teda mohli to tam teda nějaký teda udělat nahoru, tak pojď Maki, dáme to tam dohromady všechny ty věci, co jsme si teďko vycraftili. Jo, mám celý inventář plný, ale to nevadí. Já mám hrozně zasmalý hunger jako vždycky, takže já si tady ještě po cestě budu užírat. No a můžeme začít s tím, že v podstatě, hele, já si vezmu launchpad. To je věc, na který ta raketa bude stát, jo. No. Takže musíme vytvořit, já nevím, dejme tomu 9x9, nebo 9 to je možná moc, to je moc, raz, dva, tři, 3x3, promiň.
9x9 a vznikne ti z toho 3x3, dobře. Jo, já jsem Deven, promiň, hele, takhle? Jo, to je ideál. To by mělo tak jako asi nějak stačit. Já mám ještě další dva, který jako by těma to můžeme rozšířit, ale to pak nedává jako smysl, že by to bylo takový šišatý, takže to se mi nechce. Dobře. Pak máme, že Structure Tower, jo. Což je, to nevím jako, jestli to má stát teda na tom, ale podle mě to má být asi vedle toho. To je taková ta věc, jako jak se to jim drží ta raketa nahoře. Jo, jasný, jak je to na tom takhle připevněný a vypadá to nějak takhle. Ne, počkej. Takhle. Jo, prostě ta raketa u toho stojí. No jasný. Akát raz, dva, tři, jo, počkej, já to radši zničím. A já to postavím, že vylezu na to nahoru. Mělo by to být, kolik v tom questu jsme jich měli udělat? 9, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9. Okay. Může být asi až takhle velká, podle mě na 100% může být i větší. Tím pádem protože... mi to nedává jako moc smysl, že tohle je jenom 3x3. No, tak tam jde o to, že ta raketka může být fakt úplně totálně smrněvá. No pro jednoho člověka, ale my budeme dva. Tak ty sedátka můžeš mít nad sebou, ne? Takže to musí být 3x4. Hele, sedátka můžeš mít nad sebou, ne? No, dobře. No, uvidíme. Tak, tohle bychom měli. Teďko potřebujeme k tomu dát... Počkej, jakže se to přesně jmenuje? To musím zase tady najít, překlikat si to tady. Rocket Assembling Machine. Oho. Maky už zývá, že už jí to nudí, to bude vidět. Ne, to ne, možná trochu. To je věc, kterou máme v podstatě teďko vycraftit i. No. Rocket Assembling Machine, podívej se na to, je to tam vlastně nalevo od té rakety v tom questech. Nalevo od té rakety, to jo. Dole. Ne. Teď máš tu raketu a vlevo jsou dvě věci. Jo, tak jako dole vlevo, no. No, vždyť to jsem myslela. To. To myslím. No. To musíme vycraftit, jenže to bude strašný záhul. Nevím, kde bychom měli sehnat ty krystaly. No, já taky ne. Takže to spíš vidím asi na to, že to možná budeme muset asi potom asi jako si možná gimnout. Tohle zase tak těžký není, to je jednoduchý, akorát pro tohle to si budeme muset dojít, protože to nemám. A nebo nedrkota. No na ty teďka koukám, to není těžký. To je v celku jednoduchý. Akorát asi... potřebuju ty nedrvarty, ty nemám. Jo. Že to si budu muset dojít. A titanium gear, no titanium... No, jo, spíš se podívej na ten chip. Fú. No, lidi, to budeme fakt dělat pozadí srandu. Videjka. To budeme dělat pozadí videa. Ty krása, tak to bude mega těžký. To budeme se nějak udělat, jestli si to vůbec podaří, no uvidíme. Helium potřebuješ. Aha, je. Super. No, už se těším, lidi. No, a já to je, jako abych se přiznal, tak tohoto všechno dělám pomocí jednoho nějakého návodu na internetu, jo? Jinak bychom vůbec to s tou raketou nevěděli, co máme vlastně dělat. No. Takže... Už jsme celý žhaví. To teda jako. Ta raketa podle mě bude daleko těžší, než je v Galacticraftu. Ale zajímavý, že já teďka jsem vyčutala z povrchu bauxit, jakože orečko, no. A mám z toho aluminium. Zajímavý. No nic, já myslím, že asi pro toho dnešek nás to stačí, no, protože jako bohužel jako nic jiného asi tady teďko dělat nebude moc. Já si myslím, že jo, myslím si, že za kamenou si s tím budeme asi chvilku hrát asi hodně dlouho, už se celá těším, ale okej, dneska to necháme pro dnešek a my se teda vidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.